Dobre. Vypni X-ray. Ty ko... Čo ti je? Ja som sa dosť vyprjeba. Co se stalo? Krokodil, ale že... Čo ti je? Ja to nebudem hrať v živote, ti. Tebe sa nafúkla hlava z Interstellaru? Dávaj pozor, aby sa ti nenafúkol stream, že ti praskne a neuvidíš nič. Á. Čauko, počúvaj, môžem? Ne. Hej, dedo! Do pič! Nie. Victor Shin, what? I am Victor Shin. I am Victor Shin. You are Victor Shin. Yes, this me. Yes. No way, we heard about you back in America. No, lidi svědí a my stojíme spolu ve stínu. Give me koleso, brother. Okay. Okay, please don't. Jak mám jít k tebe? Pusma! Pusma! Pusma k tebe, ty! Pojdi si svoje místo! Vypadni! Klekni si, ty klekni si, kontrol, dělej! Drž přijďte to! Drž Já nemůžem! Ty jsi fakt tupet! Já jsem nemohl centrovat, kapeš? Nerob to! Čo ti? To máš všetci... Gnomy sú tu, gnomy sú tu, gnomy! Pust to! Ty m***vala! Čum! Obladě! Rozbitý gnomov, ja držím! Já už je beru, čum! Jeden, tady máš ty z***e! Bum! Tady máš, vole, jak dám! Máme je! Co se děje? 7, ty vole. Dobre. Ty si ten starý. Ja sa vzdám. Počka, posun. Posun sa to Ale on mě posunul. On mě posunul. Tak, teraz, gold daj. Však ja to má zase. Pozri sa. Skvěle. Tam bouchá, já tam slyším plechovky, ty vole. Kančo. Jo, já ho vybejtím a Honzo, pak můžeš naběhnout, okej, dívej. Chirálně a Statora mám na 50%. Nie. Mě ale jak mě zajal, já jsem byl úplně jinde. Dobre. Kolik vás je mrtvejch, hoši? Počkej, ještě je někdo z vás? Protože vy jste umřeli všichni. Ty nějak rychle ten raptor, ty když běhá, tak to běhá. No ne, rychle, on je strašně silný, rychlý. Ticho? Ten má speed. Tak počkej chlapi, já se podívám, kde jsme. Já som Southern Bridge. Choď do p***a! Teraz vás spavnul do k***nej! Já jsem v South Plains, chlapi. Ako sa volal slovenský generál a politik, ktorý zahynul v roku 1919 pri leteckej havárii? Tomáš Garrigue Masaryk! Je to finálna odpoveď? Áno. Počkej. Áno. Áno. Je to nesprávne, Milan Rastislav Štefánik, ty si ozaj... Ja som chcel povedať Štefánik, ty jebný! Ja som chcel povedať Štefánik, ty... Ty hádel vyjaný. Chyť ho! Čo je, chlapci? Ty p***a! Čo ti je? Ten bol jaký už? Takže ty si možno tu. No ty jsi vedle mě, kámo. No žerem. Vydrž. No počúvaj. Takže teraz môžeš rozprávať, keď mám jedlo. Jdi na nord a do... Co? Neumřel jsi, že ne? Když jsme tady vedle sebe. Haló? Hej! No já to nebudu. Kámo, my, aby sme sa zaveli v tej hre, tak by admini museli zaplatiť normálne, že kompars kokov, čo by sa tvarili, že voda, idem sa napiť.
A Miken by vyšiel, netrafil by a on že Ježišmaria, krokodíl, utekám preč, ale stále popri brehu. Vieš? Ticho. To je k***ot. Ty vole. Honzo, já budu jak ta Novbyho, řidička taxíků v Tajsku. You want saki saki? Nejde mi internet, já se to tady snažím opravit, k***a. Ticho. Ty je p***čo, Tulustomort. On je velký. Tak to ani nestiahnem, chlapci. Tak to... Aha, aligátor. No tak ten... Zežral. Dobre, chyť ho! Aligátor. Daj ho dole! Je mrtvý, ty k***! Jo! Proč se mi laguje lolko? Ne. A teď jako hledám důvod, proč se mi laguje Altab. lolko. A altabuju a prostě altabnu a mám tam jako externí browse. Kámo, to já už jsem se Teď se poučil, to že snažím kdykoliv vypnout. altabuju, tak mám přeplou scénu, kdykoliv. Jo, to jako, je... snažím se to přepnout a ono to jakoby vypnout a ono to se to full screen ne, když se to snažím vypnout. Ne. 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 A je To je tam tam... tam Ale nejli. nejlepší je, že potom já to jakoby vypnul, vymazal jsem všechno A ty se udělal znova. a pak ty jsem vole. zapnul stream a ono se to furt nevyplo. Kámo. Kapeš. Takže já jsem to musel vypnout znova a znova všechno. Proč jsem měl full webku hned? Ne, že jsem si myslel, že no. To dělá dobře, tyjo, Hajze to dělá systematicky. Ne, ja som proti tebe, bratu. Počkaj, toto je zavreté, ne? V CS-ku, můžeš v CS-ku, musíš jakoby surfnout. Tebe je... Však ja padám, ty k***, No tak ty jsi tak nevíš surfnout, Kamaráde, to som dal? ale no vidíš, surfnul si, tak kámo. Či je... No, to můžeš takhle surfovat. Tak to som nevidel, kamo, tento jump boval. Dobre, môžeme nájsť loď. Povedz loď. Tak to je slepá ulica. Ty k***, je... Čo ti jebe? Tak ja som dostal jumpscare. OK. Korytnačka? Šelva. Já vím, co je korytnačka. Dobré. Co, starý? No. Co tady děláš, do pí... Tak ako... Tak som prišiel, že jak sa máš. Ty to se nestalo, kámo, nevěřím ani pí... Ja potrebujem stade odísť. Co se stalo? Vidíte ten odraz v oku? Počkaj. Pozri sa. Je tam Topdy.
Ale ty to nie si. Môžeš to zmeniť. Práve teraz. Čo? Čo? Píkam Sedí u pomoc. tebe, vole.